Tamani Jan Sýkora si dal v úvodu zápasu kondiční cvičení pod vedením Denzela Dumfriese. Jaký to bylo? Upřímně těžký. Připravovali jsme se na to, ale ta realita pak byla o něco jiná. Oni ty náběhy za obranu měli skvěle načasovaný s těma hráčema, kterým dávali balony, takže zachytávat to bylo upřímně těžký. Tak jsme pak, myslím si, že v půlce toho prvního poločasu něco změnili. Pak už to si myslím vypadalo líp, ale ten začátek jsme měli problémy. No. Já jsem viděl tu situaci, po které vy jste dostal tu kartu a nezachytil jste ten náběh. Přesto jste o něm věděl, věděl jste, co se bude dít a přesto se to stalo. Tak kde byla chyba? Byla chyba v horším postavení nebo třeba v absolutní rychlosti? No, tak tam, jak se ten hráč dostane před vás, tak už je zlé kor v tady té situaci, takže tam stačí půl sekundy, už je před váma a pak už se to těžko chytá. Navíc tady ty hráči nejsou blbí, takže jakmile cítí trošku, že jste na nich nalepený, tak se nebojí spadnout, takže asi oprávněná žlutá. Vám se stalo to, co se vám stát nemělo. Nechtěli jste prohrávat brzo, už po 20 minutách. Jak jste se z toho chtěli dostat? Ne, tak já myslím, že to na nás jako nezanechalo nějaký dopad, že těch posledních 15 minut toho prvního poločasu jsme se snažili tlačit, snažili jsme se tam vypracovat nějaký šance, i se nám to taky pološance dařilo. Do druhého poločasu jsme šli s tím, že jsme si na konci toho prvního ověřili, že se s nima dá hrát, že se budeme snažit si vytvořit nějaký šance. Bohužel jsme dostali červenou kartu a pak v 10 s takhle kvalitníma mužstvama už je to těžký. Upřímně, zápas odhalil kvalitativní rozdíl mezi Viktorií a Interem Milán. Kde je největší? Je v technické kvalitě hráčů, v prostorovém vidění, v rychlosti? Já bych řekl, že asi v rychlosti práce s balonem a v rychlosti rozhodování. Tam fakt, jak jsem říkal, tam stačí sekunda. O sekundu rychlejší třeba myšlení nebo o sekundu rychlejší práce s míčem a už ta situace je úplně jiná, tady ty hráči to mají, takže myslím si, že asi v tomhle. Tempo ligy mistrů jste navnímali, rozbalíte to proti Bayernu? To uvidíme, doufáme, že jo, tak necháme se překvapit.